Takže náš torpédovodec večer obětí útoku ponorky. Oktябrská revolucia inkresovala zásah a stala se nehybnou. A už nám tady číhá Bismarck, který čeká, až se k němu přiblíží britský bitevník bude. Pevná mračna války druhé světové války. Peter Midway. Co, nebudeš to? Počkej, to závěreš to. No teda nem bubínky, jo. Kde pak máme Hůďa? A dochází k bitvě mezi Hoodem a Bismarckem. Jistě znáte ten velký a obrovský příběh, kdy v roce opět v květnu roku 1941 v dánském průlivu ve snaze zastavit pouť Bismarcka Hood svedl souboj, ve kterém bohužel inkasoval zásah doprostřed, vybuchl, protože dostal přímo zásah do muničního skladu, doslova do 1 minuty se potopil a s ním zemřelo 1890 námořníků. Angličané potom samozřejmě se mu pomstili Němcům, udělali ho na Bismarcka a asi tak o týden později ho dohnali bitevní lodě. King George V, bitevní loď Rodney, kterou tam také, a Bismarcka potopili. Pokud budeme mít štěstí, tak právě teď uvidíme, jak Hood inkasuje zásah doprostřed paluby a následně se nám potopí. Takže Hood je tady po mé levici a Bismarck do něj pálí, co to jde.
inkasoval zásah. A měl by se potopit. Mezitím nám vrcholí bitva. Jak vidíte, Hud opravdu inkasoval takový zásah, že nám hoří. No a taky se nám pěkně potápí. Bismarck vítězoslavně odplouvá vstříc své další cestě, ale také smrti. Neboť odplata je nemine. Mezitím chloubám anglického námořnictva Royal Navy se nám potápí. Do té doby, než ho překonal Bismarck, to byla největší bitevní loď 30. let na celém světě. No a mezitím nám vrcholí bitva. Munice už bude za chvíli vyčerpaná a jak jistě všichni víte, na konci druhé světové války na závěr byla vlastně válka ukončena naprostou novinkou v té době, a to výbuchem atomových bomb.